Rychle! No nemůže, on je plnej taxikář. Pojď tady do taxíku, sice nemám peníze. Počkat, a kde je řidič? To nemá řidiče. Jdeme jeden bez řidiče. Mhm. Jak můžeme jet jako děti bez řidiče? To je nová technologie. Jo, chápu, to je Tesla. To je super taxík tady to, že? Jedem. No ani se mu netočí kola vůbec. Hele, babička. Jsme tady. Yes, a babička je fakt jako tlustá. Proč jí urazil? To je typická no. Babička, co má prostě květák na hlavě. Jo, nos je clown. A váleček na těsto. Ty vole, to je tlustá kočka. To je ani party a již dobrá koule. To byl velký pelech tady. No hraje tady hudba. Já koukám na televizi. Já jsem tady u repráku. Mhm. Já nechápu, proč jí lezeš pod sukni furt. Ne, koukám, co tam má. Ty prase! Koukám, co má schovanýho, ne? Ježíš, my jsme na party u babičky, jo? Mhm, někdo slaví narosky. Tak proto tady hraje ta hudba. No on slaví narosky, že jo, Jerry? Počkat, můžeš mi vysvětlit, proč ta babička má tady milion obrázků, ale vypadá to, jak kdyby to byly obrázky za mlada, kdy byla ještě hubená. Jo. Prostě nahoře smaží, že jo, dole s kočkou. Ano, své obrázky. Jo, my nemůžeme ani odejít. Já se necítím moc dobře, ale. Počkat, co dělá ta kočka vzadu? Tam kempí zatím. No, no ona nekempí, ona se tam pohybuje. Je to v mojí tašce, já nemám tašku. No musíme najít tašku. Jo, najít, mám hamburger. No takže hamburger a jdu hledat tvojí tašku. Tady je! Backpacky. Mhm, tudum. Koukej na to, protože babička byla krásná v té době. Jo, i krásně pletla tu tašku. Jenom taková otázka, proč má babka velký safe, jak kráva, v bance. Já vůbec nevím, co ta babička říkala, to nestíhám. Jo, mám jí pomoct uklidit. Tak pomáhej jenom ty. Já tady jsem uklidil talíře teďka. Ne, babička má tady fakt dobrou party, ale musím říct, že má dobrý styl hudby. Kamo, ona fakt tancuje. Já miluju Roblox, je to můj svět, ve kterém jsem rád. Ale nice. musím uznat, že má opravdu stylovou televizi. Takovou z roku ještě za první světové války. No ale ovladač vypadá, kdyby tam měl Netflix, že jo, prostě. To tam má YouTube, že jo, na to. Taky si nás bude pouštět babička prostě potom v televizi. O! Oh! Tady má babička hadry a velký ponožky a kráva. Kráva, pro jaký obra, ty vole. Promiň, ona si chodí sportovat ve volném čase. Konečně koukat, na Netflix. Tak ta kvalita. Zase na druhou stranu, televize není černobílá, takže dobrý. Tak se fakt výhod, hele Nemo. Jdem za Jerrym. Hustý. Krásu, babička tady má všechno, chytej. Dík, kdo to střelil? Nevím. Tady. Proč jsou Lego kostky velký stejně jak my? Ty vole. To je taky televize a dobrý repráky k tomu. A Jerry si hraje s robotem. Mhm, tak Jerry je blázen trochu. Děla. Kde spí babička vůbec? Já chci, aby spala s náma. Babička s náma nebude spát tady. By se nevešla na tu postel. Tak ona by si mohla přisunout, že jo, tady postele. To by potřeba tak tři postele. Fakt nechápu ty velký ponožky, ty je fakt velký jak já. Mi neříkej, že má prostě nohy dlouhý jak bozy. Když to je přímo jeho velikost, že jo? Ty králo, přímo ponožka pro Goofyho, něco se děje. Proč ležím z ničeho nic na boku? Můžu vstát. Oh! Babička spadla. Peru kytaru. Nebo uhodil blesk do ní. Nebo jak pařila, že jo, s náma, tak byla ožrala a rozbila skleničku. Nebo tam prostě zalobila na zem. Kočka je mrtvá. Vidím. Ne, ona spí. Nechápu, jak jí můžou udržet ty nohy. To tady tyčky malý, párky ty vole. Ale my budeme potřebovat klíč. No potřebujeme dva klíče tady do té truhlice. A to mě nezajímá, co tam bába má, já chci se tady se dostat do sklepa. Babi. Babi. Ty vole, jaká nasraná. Babička ty vole. No ona je furt naštvaná. Není náměsíčná? Ona je fakt náměsíčná! Sakra, kam teď? Já mizím, čau. Nemůžem! Vy tady není dobrý. Ne, ona kouká do zdi. Ne, ona je dole. Hej, babi. Dobrý, už je spát. Tak já nevím, co jí je. To je postižená bába, ruchni do pokoje. Nemůžu. Podle mě dělá, že byla náměsíčná, ale není. Tady to je její pokoj, že jo? Yes. Tak já nevím, vyfotíme jí. Co já jsem jí vyfotil pokoj? Dveře si jenom vyfotil. Pojď se vyfotit tady. Ukáž selfie? Ne, sedni si tady. Tak. Děkuju, ukáž mi tu fotku. Podívej se. Kvalitní fotka. Je trošku rozmazaná, no, nevadí. Já si vyfotím kočku tady. Mhm. Na pomátku. Oh, kámo, tady to spadlo. Čum, mám prkno. Frajer. Pojď ho vzít to prkno. No, mám.
Super, co teď? Nevím, jdem si zbít bábu. Vole, my to máme dát bábě na to! Aha. Na dveře! Chápu. Aby nešla ven, že jo, musíme jí tam zabarikádovat. Dělej. Jo, ještě u velkých ponožek je poslední brkno. U jakých ponožek? Tady. Jo, tady je brkno? Jo. Tak ho vem. Myslíš, že to prorazí, nebo ne? Já bych se nedivil. Podívám se, ukáž? Ne, to nezvládne, ne. Ale teď si vem prostě to zjištění ty babičky, jak bude chtít otevřít dveře a nepůjde jí to. Já si jenom někdo rozbil okno. Proskočil oknem dolů asi. Zavoláme skláře. No, asi jsi si zlomila nohu. Babička podle mě šlápla na kostku lega. Nebo na prodlužovačku. Co když se tady dostali lupiči a teďka babičku škrtí, že a my jsme jí tam zabednili? To je taky možný, jako taky varianta. Totálně prostě tady šli vykrácený save, že jo, a šli zrovna oknem, kde je. Počkat, ne, Jerry jde zachránit babičku. Dávej pozor, Jerry, prosím. On se portl, ne, dobrý. Nice, páčidlo. No nevím, kde ho vzal, zničil nic. Ty vole, baba čeká. Ona tam má řetězy. Ona si ho stáhla po cukni. Tak co, nechci věc už dělat. Tak ta ho dobře stáhla. Chudák Jerryho, až tam má řetězy a on přišel s páčidlem, to musí vypadat divně teďka tam. Aha, my tam máme jít do té růmky. No tak já jdu. Babi? Je, Jerry! Ne. To jsi šla sprchovat. Myslíš, že tady má sprchu? Jo, to je koupelna. Ale je tady klíč. Jo? Jo, ale nejde sebrat. To velká kráva. Přesně tak. Moje postelička říká, že chce odsud pryč. Hele, jako klíč. Počkat, tenhle ten klíč má být jenom od toho boxu dole, jo. Yes. Co tam je? Tam je další klíč! Jo, a ten patří tady, ten vem, a pojďte tady odemknout. Můžeš mi říct, proč ona má klíč k bedínce, kde je další klíč. Mám ho. Pojď, tady. Dobrý. Byla to creeper. Jo, tam bude creeper. Aha. Nebo babička. Nebo její dvojče. Nebo Jerry a babička, tam budou dovádět. Na posteli. Myslím, že má postel tady, tady jsou pavučiny. Nevím, ale opustila nás Jennifer, teda ta... Jerry tam je! Fakt? Já tam nejdu. Jdi tam. Jdi, on je za pavučinou. Jerry! Jdu ti pomoc, tady je láhev. A směje se, vypadá dobře. Jo, to směje furt. Kamo, tak co, zůstaneme nebo půjdeme? Já bych tu kamo zůstal. Ty chceš zůstat tady ve sklepě? Já chci zjistit, co se tady stalo. Já chci jít pryč. Tak co, tak stay nebo go? Tak dáme kamenušky papír. Tak jo, tak napiš do chatu. Tak tři... Počkej, dobře. Připrav si to. Aha. Máš? Jo. A ty to, kdo říká co? No tři, dva, jedna teď, jo. Sakra, kámo, 5 sekund. Stay nebo go? Tak go! Ona ho ovládla úplně, ona ho zmanipulovala. Vypadá na tom. On chce zůstat tady furt. On se nemůže ovládat, dělej si něco, dej mu, nevím. Přes hlavu. Dám mu asi prst do pusy. Mám klíč. A už. Jo? Jo. Ty vole, tak babička tady má lávu docela. Stylový překážky tady má babča. Hlavně nespadni. Jo, budu se snažit. Tak mám mít první? Jo, běž. Ona nás nepustí jen tak, baba jedna. Ona si myslí, že se přesto nedostaneme, takže doufám, že tu babičku jako přemůžeš, jo, ne že fakt spadneš. Neboj. Vidíš, já si věřím. Jo, musíš v klidu. Take your time. Ok, nic nás nehoní. Dýchej. Výdech, nádech. A jdeme. Jo, počkat. Jo, máme 44 sekund. Jerry docela jede bomby. To protože Jerry je debil. Rebel? Ne, debil. A Jerry spadl? Jerry je double debil. Ne, nespadl, už tam je. No, on supportl. No comment. Nejvíc se mi s Jerry pokračujem. Je mi to líto, že si následoval Jerryho do lávy, ale Jerry se umí teleportovat. Já chápu, že ty moc nehraješ ten Roblox, tak to nemáš ještě v těch prstech. No právě, já jednu za čas. A hlavně, ono bylo strašně rychlý ten a prostě na poslední levelu, ty vado, já spadnu dolů. No taky poraž. Jsme venku, vylezli jsme ze sklepa a jsou tady auta. A Jerry je oslabený. Prostě on furt nechce jít, on je furt nějaký slabý, furt si stěžuje, že má slabý nohy, že má závratě, já nevím co všechno. You can do this, Jerry. Pojď, Jerry, to zvládnem, dělej. Tak. Půjde na pohodu. A jsem na velkým bludišti tady. No, dobrý, no. Tak bába tady jasně bude honit za chvíli. Já mám strach, že tady vyskočí bába ze křoví. Kam mám jít? Nevím, kam máš jít. No, nevím, kam mám jít. Kam mám, nevím, já rozbiju ten monitor. Tady bloudí. A já bloudím. Tak bloudí sakra už k cíli. Jsi spadl do lávy, vole, ty děláš drsňáka.
Nedělám drsňáka. Počkat, co? Ne. To je bába. Jo, já jsem myslel, že jsem se vrátil zpátky, ale já jsem to šel dobře. Bába ho nechce nechat jít. Dobrý, směj se, clown. Nikdy. Chudák Jerry, on ho prostě nepustí. Aha, on po mně přijel taxík. Já nevím, co se děje vůbec, já nevím, co jsem odjel jako taxíkem teďka. Good ending. Takže good ending je takovej, když Jerry ho necháš prostě s bábou. Zajímavý.